Manchester jste krátký! Získala už svůj 12. titul světové šampionky. To si dělali na těch stupních legraci, že už jsem to zapomněl, že nevím, co se tam dělá. Olše útočí na Espilena! Češi půjdou na nejvyšší stupínek! Kdybych měl dneska zase brambory, tak to už bych to fakt asi šel hodit. Týmo to čekal 56 let, konečně. Špatná přihrávka Pessonena, Jágr toho může využít. Obtáčí se kolem brány, gól! Gól! Ať opravdu končí to. Viktoria Plzeň je mistrem České ligy. 14 lidí z exekutivy čelí obvinění kromě jiného z korupce, vydírání, defraudace nebo praní špinavých peněz. Tak dočkáme se po 14 letech vítězství českého jezdce na Tour de France. Martin Fuchsa je mistrem světa poprvé v kariéře. Je to s tou Francií, fakt vypadá dobře. Zuzana Hejnová to dokázala, Zuzana Hejnová se vrátila. Co může říct, no? Který? Já nevím, jestli ty se zbál, ale já jsem se trošku bál. V Londýně se stali kajakáři Kateřina Kudějová a Jiří Prskavec mistry světa. Kuň Nikas požil zakázané látky omylem. Když se stane takovýhle malé, tak je to teda obrovská sportovní tragédie. Světová antidopingová agentura prováděla rozsáhlé kontroly. Tahle generace je prostě úžasná!